kouknout. Rusko ženy v míčem, pro kladenské houchy je každý zápas klíčem. Když dneska nevyhrajou, tak vyhrajou příště. My všichni budem fandit a řvát na celé hřiště. Hází, hází, ať Kladno zase hází. Hází, hází, Kladnovci dá gól. Hází, hází, ať srdce mu neschází. Hází, hází, Kladno, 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 dejte gól. Klíčem právě k tomu, že jsme všichni tady, je, aby se město dalo dohromady. Na tradici fotbal, jakou jsme tu měli,